Ještě jedno. Jo. Se velké zázrak stál, z jednoho ze dvou vajec, kapí se vykloval, kloda mu říkal brcku, očáky stává stát, tak se stal redaktorem, čau, čau, opisu mat. Pak do Estonska zajel, zvíško s kopátičkou, místo památek našel, vásku tu krátičkou. Na, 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 na. A tak se kapí rozvod, že na čase je už, a děkáška jeho ženou, a on je její muž. A to se právě děje, ta sláva veliká, všichni te radost známe, se věsty že. Dědeček hodí do prvního. A ten mi tam vyšel. Já taky.